pondělí. Cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev? Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi Hybrise. To je Hybris? Jo, tak vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? No tak, to je konec. Z toho mě může dostat už jedině Staňka. Zavolejte Staňka. Pozdrav, Kuberte. Dneska se nám zvlášť provedná, ale pochutej. Všecko velej. Tomu nerozumím, Kuberte. Vždycky si ho měl tak rád. Přestavou. Nepřišly gumičky. To znamená všecko velej. Všecko velej. Všecko. Všecko. A ty víš nejlíp, jak mám nálež rád. Staníku, jsem na dně. Z toho mě můžeš dostat už jedině. Tak začni. Rád. Začni. Čím mám začít? Šotkem. Stop. Zkus Donalda. No. Ne. A co, Čulivrk? To neznám. Kuberte, Čulivrka jsem ti ještě nedělal. Tak to si teda pošmárně. Tak to jsem zvěděl. Všechno, co máš? Tak se poplakuj. Všecko vylej. Kubert, cože? Nepřišly gumičky? To mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev. Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi Hybrise. To je Hybris? Jo, tak vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? No, tak z toho mě dostane už jedině Staň. Zavolejte Staňka. Buď zdrav, Kuberte. Dneska se nám zvlášť povedla, ale pochutnej. Všecko vylej. Nerozumím, proč? Nepřišly gumičky. A čím mám začít? Začni šotkem. Ne. Zkus Donalda. Ne. A co, Čulivrk? Co to je? No, to je to nejhorší, co jsem od tebe viděl. To je všechno, co máš? Už jenom se mnou. Tak se poplatí. Vypadni a všecko vylej. Nepřišly gumičky? To mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev. Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že ne? Dejte mi Hybrise. To je Hybris? Jo, tak vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? Zavolejte mi Staňka. Pojď zdrav, Kuberte. Dneska se nám zvlášť povedla, ale ochutnej. Všecko velej. To mu nerozumím, proč? Nepřišly gumičky. A čím mám začít? Začni šotkem. Zkus Donalda. Taky ne. A co Čulivrk? To je to nejlepší, co jsem od tebe viděl. To je všechno, co máš? A už tak se poflaky. Vypadně. Kubr, cože? Hrachovou, cože? Hybrise, cože? Počítač, co? Staníka. Všechno vylejte za naším šotkem. Zkus Donalda. Čulivrka, vynech flaky sebou a vypadně. Dejte mi rovnou Hybrise. Cože? Gumičky přišly? Zavolejte mi Staníka, ten bude mít radost. Pozdrav, Kuberte. Staníku, dnes mám obzvlášť na nálev. Dá se mu velej. Cože? Vždyť víš, jak ho mám rád, co jsme se spolu napili. Jo, jo. Staníku. Tak šotka? Šotka ne, šotka převezme Hrachová. Kuberte. Donalda, Hybris. Kuberte. Čulivrka si udělám sám. Kuberte.